Snižujeme na 190 cm a to už je útok na nejlepší světovou pětku letošních tabulek. A Kuchinová překonává 190 cm hned na první pokus a je vidět, že tato velice talentovaná a mladá ruská výškařka je ve skvělé formě na úvod roku. Kuchinová už má jisté minimálně druhé místo a teď tedy bojuje s Emou Granovou, největší favoritkou dnešního závodu, o vítězství beskydské laťce v jejím 19. ročníku. Mariya Kuchinová má tady ze všech výškařek, které jsme mohli v Třinci sledovat, vůbec nejkratší rozběh a bude útočit na vylepšení svého osobního maxima na druhý pokus 192 cm. Zatím nejlépe se jí vedlo v loni v Penze. 191 cm, teď by tedy přidal 1 cm navíc a zároveň je tu útok na nejlepší letošní světový rekord. Tedy rekord letošních tabulek, který drží Rumunka Petrejová, 191. A Kuchinová zdolává 192 cm a Třinec se díky ní posunuje na špici těch zmiňovaných žebříčků nejlepších letošních výkonů. Kuchinová tedy s jistou vítězkou přidává další centimetry navíc na 192 cm. A to už je představení, které můžeme kvitovat s velkým povděkem. Když si Marii Kuchinové všiml její trenér tělocviku, který vedl až do loňského roku, od té doby plynul nějaký měsíc. Už Kuchinová působí ve Volgogradě, ve Volgogradské sportovní akademii, kde se dlouhodobě připravuje. Teď by mohla vylepšit znovu svůj osobní rekord v hale, který před malou chviličkou zdolala, tedy těch zmiňovaných 192, na stojanech už je 194. A Kuchinová také 194 překonává a to vyvolalo absolutní úžas tady v hale. Sama Kuchinová možná trošku překvapená, ale vidíte to ohromné zlepšení. Až do dneška byl její osobní rekord v hale 191 z loňského roku a teď už Kuchinová přidala 3 cm navíc. Perfektní představení této teprve 18-leté ruské výškařky, která má sportovní kořeny. Tatínek byl výborným amatérským basketbalistou, maminka hrála volejbal. Ticho, bez hudby, bez ničeho. Marie Kuchinová chce klid. Marie Kuchinová už tady překonala svůj osobní rekord, vylepšila nejlepší letošní výkon tohoto roku a teď by mohla přidat rekord světový v hale 197 cm. Absolutní ticho pro ruskou výškařku, teprve 18-letou. A Kuchinová překonává 197 cm a znovu posunuje ten absolutní světový výkon všech dob, tedy juniorský světový rekord pro Marii Kuchinovou, 197 cm. Gratulace od trenéra v první řadě. Boris Gorko předpovídal, že Marie Kuchinová do dvou let bude útočit na 2 metry a podívejte se, dnes už umí 197 cm. Vítězka 19. ročníku beskydské laťky překonala sama sebe, přidala 6 cm k svému osobnímu maximu a je juniorskou světovou rekordmankou hale. Tak to je fantazie, podívejte se na to s lehkým škrtnutím o laťku, ale ta zůstala na stojanek. A Kuchinová se zapsala do historie atletiky. Fantastický zážitek od této mladinké ruské výškařky. Maria, blagodaríu vám. Mario, gratuluju k skvělému výkonu 197 cm. Co se k tomu dá říct? Měl jsem hodně slov, já. Sama nemám slov. Já jsem vůbec nevěřila tomu, že si o 6 cm můžu zlepšit osobní rekord. Jsem strašně šťastná. Chtěla bych poděkovat všem divákům, protože tady mě hrozně moc pomohlo publikum. Díky moc. Juniorský rekord. Juniorský světový rekord.
To je něco velmi neobvyklého. Já jsem vůbec neuvažovala o tom, že bych něco takového mohla dosáhnout. Já jsem vlastně ani nevěděla, kolik ten juniorský světový rekord je, že 197 je útok na takovouhle metu. Takhle tedy vypadá pořadí nejlepších výškařek. V juniorském světovém rekordu vyhrála Mariya Kuchinová 197 cm, druhá Emma Grenová ze Švédska a o třetí příčku se rozdělí Chorvatka Šimečová a naše česká závodnice Oldřiška Marešová.